tátošik. Ne pláča, rodinkaření, natažená dlaň a dokonce ani kňourání. To židovském hřbitovu nepomůže. Ale Jidiška je věří, že každá skutečnost má svýho anděla a tam, kde je pečlivý člověk a navíc prozíravý člověk, který vydrží, tak nějak harmonicky s těmi, kteří se neukazují maximálně jednou za rok a pak, protože mají tu moc ho vyženou od jeho práce, kterou dělal, dejme tomu, třetinu svýho života, pak se dějí zázraky. Úsov je přenádherný, kamenicky vzácnej a dnes už zase špíglnýgl. Nikdy nebyl smutný a ti syrečkáři z Loštic se tam prostě dovedli se životem rvat. A tenhle ten duch jako by tam furt přebejval. A tak jsme v létě 2009 konečně měli šanci rozebrat náhrobky, o které nikdo nestál. A to jsme začínali s Úsovem o 6 let dřív. 6 let nikdo nechtěl vědět, co se válí tam v koutě za obřadní budovou, kam chodí slušnější návštěvníci učurnout. Tím méně slušní to dělají, žel jinde. No a našli se krásné věci. Nádherné. Na druhou stranu přiznejme, určitě byly pod těmi hovínky a listím proto, aby je nikdo neukradl. Pravda, je tam 5 kroků synagoga, kam se dali zamknout, ale ta se přestavovala. Teď už o nich víme a nikdo jim neublíží. Je však pozoruhodné, že nikdo nemá zájem o náhrobek z roku 1778, to už je poměrně slušně hluboko. A tady, ačkoliv jsme již v polovině 19. století, hebrejské datum 605, tedy 1845, to je Macejva ženy upřímné, která bývala vážená a ctěná, Chašuvávě Kara, ostříhala cestu do domu vznešeného a schromažďovala almužny pro chudé. Jestli se dobře díváte, nedavotlan jim kabca vegra, netradiční. Paní se jmenovala Cíla a proto si nápis odpovídajícím způsobem 19. století pohrává s tím celem stínem. Čili za to, že kabca vegra byla taky její bytost pozvána do stínu, pochopitelně nejvyššího. Neboť v jejím stínu ve ta chat Cíla jišnu chamanijim. V jejím stínu stejně milosrdně přenocovalo, přespalo spoustu nuzných. Kéž by se nám to podařilo, ona se stoupila do hrobu totálně v pokoji. Opak už je to jenom běžné a lidské. Rodiče ji oplakávají v žalu a nářku, způsobeném Samaelem a Lilit, neboť Odina be'avacha jeha nikatfa. Příliš brzo ještě v rozpuku jejího jara podťat byl život její. Věřme tomu, že náhrobek byl tou nepéčí chráněn, nenedbán. A zároveň věřme tomu, že i 21. století má rádo životní básničky. Úplně stejně jako to století 19. Protože život je píše furt. Pro nás úchylné nekrofily, kteří se dlaněma namoženými zády a vším možným dotýkali těch kamínků, je vzácná a cenná, historicky možná totálně bezcenná, betonová Macejva se symbolem menory, pravda z roku 1918, tedy potvrzení, že někteří z haličských uprchlíků, které obec Úsovská přijala, se tady usadili a dokonce nebyli tak chudí, aby se nemohli pořídit Macejvu podle svého přání. Nebyli tak chudí, aby se spoléhali jen na Chevra Kadiša, na jakýsi prefabrikovaný tuctový náhrobek. Pozůstalí tam nechali napsat alespoň parafrázi ze Šet Chajil, Kapa Parsaleani ve Jadeha Šalchalevion a přiznávají se ke svému polskému původu i netradičním zápisem úmrtí. Každá skutečnost má svého anděla. Tam na Lošticku, Úsovsku a Mohelnicku je jim v tom dolním světě respekt a tolerance. Tedy občanské sdružení respekt a tolerance. A díky tomu mají židovské památky v tomhle regionu i svého anděla někde nahoře. Díky němu se nám podařilo, tak jako tátošíka někde v té pohádce,
prašivého koníčka pohladit, vykrmit, očistit mu postroje a on se odvděčil. Odvděčil se úplně stejným způsobem jako všechny kamínky, vzpomínky na lidské bytosti. Písni jejich příběhů. A to svůj smysl má.